mi to prosím tě. Ano. Čau. Doma asi budu, nebo někde v Chomutově. Stačí mi zavolat a já ti řeknu, kde budu, no. A já budu mít možná už ten internet hotový, protože tady někde překopali něco a... Takže tam se do toho pustím. Jo? Stačí, když mě brnkneš, já ti řeknu, kde jsem a nikde se stazem. Jo? Dobrý. Tak jo. Čau. Takže... Pokud nedáš prachy, tak to nebude. Ještě neposlal to 1000 korun. No, ona mu to dělá nějaká ženská, nebo co, nějaký macík, nebo co jsem pochopil. Jo, hlavně, že měl plnou hubu kecu. Teď to odeslal, jo? A To je sráč. teď? Jak můžu říct, teď jsem to odeslal. No, to se oni, no, Karaskové. Ty vado, to je...